Dobrý den, moje jméno je Hana Stybilová, jsem makléřkou realitní společnosti Remax Anděl. My se nyní nacházíme v obci Kříč, okres Plzeň Sever. Dovolte mi, abych vám nyní představila tuto zajímavou nemovitost. Součástí objektu je i jízdárna, která byla nově postavena a dosud nebyla vůbec využívána. Pokud vás toto místo zaujalo, ráda vás osobně provedu.